V tomto videu se společně podíváme na převody jednotek hmotnosti. Nejdříve si projdeme převodní stupnici a následně několik příkladů. Před sebou již můžeme vidět převodní stupnici, která obsahuje tuny, metrické centy, které se značí kvéčkem, kilogramy, dekagramy, gramy a miligramy. Pokud se chceme dostat z tun na metrický cent, jdeme tedy odsud sem, tak musíme číslo před tunou vynásobit 10. Tím se dostaneme na metrický cent. Pokud chceme z metrického centu na kilogram, musíme číslo před metrickým centem vynásobit 100. Druhou možností je to, že si spočítáme, jakým číslem dohromady to vlastně násobíme. Protože 10 krát 100 je 1000, takže vlastně, abychom se dostali z tun na kilogram, tak to musíme násobit 1000. Pokud půjdeme naspátek, například z miligramu na gramy, tímto směrem, tak se budeme pohybovat po těchto šipkách. Budeme tedy dělit. Chceme-li jít z miligramu na gram, tak to číslo před miligramem dělíme 1000. Chceme-li z gramu na dekagram, tak to číslo před gramem musíme dělit 10. Chceme-li z miligramu na dekagramy, půjdeme nejdříve na gramy, tím, že to vydělíme 1000 a pak ten výsledek vydělíme 10. Tím se dostaneme na dekagramy. Podívejme se na první příklad. 5 tun na kilogramy. Jdeme z tun na kilogramy. Podíváme se na převodní tabulku. Z tun na kilogramy je tímto směrem. Abychom se dostali na kilogramy, tak přecházíme přes metrický cent. Takže nejdříve to číslo, ty tuny násobíme krát 10 a tím se dostaneme na metrický cent. Takže 5 krát 10 a to je 50 metrických centů. Nyní jsme se dostali na metrický cent a potřebujeme se z něho dostat na kilogramy. Z metrického centu to násobíme krát 100. Vezmeme tedy těch 50, vynásobíme to 100 a dostaneme 5000 kilogramů. Tedy výsledkem je 5000 kilogramů. Druhý příklad. 2 dekagramy na metrické centy. Podíváme na převodní tabulku, jdeme z dekagramu na metrické centy. Abychom se dostali z dekagramu na metrické centy, tak musíme nejdříve vydělit to číslo stem, tím se dostaneme na kilogramy, které jsou mezi nimi, a následně ten výsledek vydělit stem opět, a tím se dostaneme na metrické centy. Takže vezmeme tu dvojku a vydělíme ji nejdříve tím stem, abychom se dostali na kilogramy. Když dělíme dvojku 100, tak posouváme vlastně desetinou čárku. Desetinná čárka, pokud ji nevidíme, není tam napsaná u toho čísla, tak se vždy nachází za tím číslem. Protože víme, že si můžeme číslo přirozené napsat pomocí desetinného zápisu čísel jako 2,0. To je to stejný. Takže pokud desetinnou čárku nevidíme, tak si ji klidně tady dopíšeme, včetně té nuly, aby se nám lépe s tím pracovalo, a dělíme to číslo tím, že posouváme desetinnou čárku o 2 místa, protože tady 100 tam má 2 nuly, o 2 místa posunu na tuto stranu a dostanu se sem. Výsledkem je tedy žádná celá 0,2. Tím jsem se dostala na kilogramy. Z kilogramů se ale potřebuji dostat ještě na ty metrické centy. A to udělám tak, že to vydělím znova 100. Takže žádná celá 0,2 kilogramů děleno stem. Zase dělím 2 nulami, jakoby 100, tam má 2 nuly, takže posunu o 2 místa sem a dostanu, když bych si tady doplnila nuly, žádná celá 0,2. Takže výsledek je žádná celá 0,2. Třetí příklad. 10 gramů na miligramy. Jdu z gramů na miligramy a tam se dostanu tak, že jdu tímto směrem a násobím krát 1000. Takže
10 × 1000 je 10 000 miligramů. Výsledek je tedy 10 000. Čtvrtý příklad. 5 gramů na kilogram. Jdu z gramů na kilogramy, jdu tedy tímto směrem. Abych se dostala z gramů na kilogramy, tak nejdříve musím se dostat na dekagramy, to je děleno 10, a následně to číslo vydělím stem. Tím se dostanu na kilogram. Takže první dělím 10. 5 zase se zapíšu pomocí desetinného čísla jako 5,0 a dělím 10. Opět posouvám desetinnou čárku tímto směrem a protože dělím 10, ta má 1, tak posouvám pouze o jedno místo. Výsledkem je tedy žádná celá 0,5 dekagramů. No, teď jsem se dostala tedy z gramu na dekagramy, ale teď potřebuji ještě na ty kilogramy. Takže ještě to musím vydělit stem. Tedy žádná celá 0,5 děleno stem. Dělím 100, takže posouvám o 2 místa, protože 100 má 2 nuly. Roz 2. Tady se jakoby doplním ty nuly a dostanu výsledek žádná celá 0,005. Takže doplním žádná celá 0,005. Pátý příklad. Žádná celá 0,7 metrických centů a chci je na dekagram. Aby se dostala z metrických centů na dekagramy, tak jdu tímto směrem, to znamená po těchto šipkách. A nejdříve vynásobím ty metrické centy 100, tím se dostanu na kilogramy a následně opět násobím 100, tím se dostanu na dekagramy. Takže násobím poprvé 100, to číslo žádná celá 7 krát 100 a opět posouvám desetinnou čárku, ale tentokrát násobím, takže tímto směrem. Je to úplně vlastně stejný jako ty šipky. Krát 100 jdu tímto směrem, tím posouvám tu desetinnou čárku, pokud dělím, tak tímto směrem. Násobím 100, tam má 2 nuly a posouvám o 2. Roz, 2. Tady bych si doplnila takhle 0. Takže výsledkem bude 70,0 a to jsme na kilogramech. Tak a abych se dostala z kilogramu na ty dekagramy, který chci, tak ještě jednou musím násobit 100, to číslo. Takže 70 × 100 posunu zase o 2 a dostanu 7 000 dekagramů. Takže doplním 7 000. Poslední příklad v prvním sloupci, 5 kg na gramy. Podívám se na převodní tabulku, jdu odsuť sem tímto směrem. Aby se dostala z kilogramů na gramy, tak musím vynásobit nejdříve to číslo stem a následně potom 10. Takže 5 vynásobím nejdříve stem. Tím se dostanu tedy na ty dekagramy a je to 500 dekagramů. No a nyní, když jsem na dekagramech, tak se potřebuji dostat na ty gramy a to je ještě krát 10. A to je 50 000 gramů. Takže doplním 50 000. Jdeme na druhý sloupec. 1,51 kg na dekagramy. Jdu z kilogramů na dekagramy, takže jdu odsud sem, jdu po této šipce, krát 100. Tedy 1,51 krát 100, násobím, jdu tam tím směrem, posouvám tím směrem čárku o 2, protože 100 má 2 nuly a dostávám číslo 151 dekagramů. Doplním 151. Další příklad. Žádná celá 0,8 kg na metrické centy. Jdu z kilogramů na metrické centy, jdu odsuť sem, takže dělím stem. Žádná celá 8 děleno stem, posunu desetinnou čárku a posouvám se tam tím směrem, tak jak jde převodní stupnice, takže vezmu čárku, posunu ji o 2, protože 100 má 2 nuly, roz 2. Tady bych si doplnila zase do prázdných poliček 0 a dostanu žádná celá 0,008. Doplním žádná celá 0,008. Další příklad. 14,4 gramů na metrické centy.
Tu z gramů na metrické centy, které jsou až tady. Nejdříve budu muset tady na dekagramy, to znamená, že to číslo budu muset vydělit desíti, následně ten výsledek vydělím stem, tím se dostanu na kilogramy, a následně ten výsledek vydělím stem a tím se dostanu na metrické centy. Takže ještě jednou jdu z gramů, první se chci dostat na dekagramy, vydělím tedy to číslo desíti. Číslo 14,4 vydělím desíti, vezmu desetinou čárku a posunu ji o jedna tímto směrem a dostanu číslo 1,44 a teď jsem z gramů na dekagramy. Nyní jsem na dekagramech a jdu na kilogramy. Takže vydělím znova tentokrát stovku a dostanu se na kilogramy. 1,44 děleno stem. Vezmu desetinou čárku, opět jdu tímto směrem a dělím stovku. Na prázdný polička doplňuji nuly. Takže výsledek je žádná celá, 144 desetitisícin a jsem na kilogramech. No a já se potřebuji dostat až na ty metrické centy. Takže teď jsem tady a chci se dostat sem, takže ještě jednou budu muset dělit stem. Takže žádná celá, 144 desetitisícin děleno stem. Zase posunu o dvě, roz dva. A dostanu, když si to doplním nulami, žádná celá 144 statisícin. A to už jsem na těch metrických centech. Takže žádná celá 144 miliontin. Další příklad. 151 tun na miligramy. Podívám na přehodní stupnici. Stun na miligramy, no to je přes celou stupnici. Nejdříve budeme muset násobit desíti, stem, opět stem, potom desít, potom až tisícem. Takže abychom se dostali stun na metrické centy, tak to nejdříve vynásobíme desíti. To je ta 151 krát 10 a to je 1510. A dostali jsme se na metrické centy. Z metrických centů na kilogramy je opět krát 100 a to je 151 tisíc. To se dostaneme na kilogramy. Teď jsme na kilogramy, chceme na dekagramy, takže opět krát 100 a to dostaneme 15 milionů a 100 tisíc. Tím jsme se dostali na dekagramy. Teď to číslo, ty dekagramy musíme vynásobit 10, abychom se dostali na gramy. Výsledkem je 151 milionů krát těch tisíc. A výsledkem je celkovým 151 miliard. Předposlední příklad. 9 metrických centů na tuny. Přehodní tabulka. Z metrických centů na tuny jdu sem, takže dělím desíti tímto směrem. Takže 9 metrických centů dělím desíti, já si to ještě zapíšu jako desetinné číslo a teď budu dělit desíti, posunu tedy desetinou čárku o jedna sem, tím směrem, kterým jdu v přehodní tabulce a dostanu žádná celá 9 desetin tun. Takže výsledek je žádná celá 9. No a poslední příklad, žádná celá 6 gramů na dekagramy, takže jdu z gramů na dekagramy, jdu tímto směrem, dělím tedy do potáto šipce, dělím do desíti, takže napíšu si to zase, žádná celá 6 děleno desíti, opět dělím o jedno místo, posunu čárku a dostanu žádná celá 6 setin dekagramu. Takže žádná celá 6 setin dekagramu.